Na sice asi budou 1080 lepší, nebo říká se to. Asi až něco dalšího. Uvidím, jak moc mě to donutí. Zatím nemám problém jako se svým počítačem, si myslím, a s titánem, takže by to byl asi jako nějaký slight boost, který by asi nebyl úplně potřeba. Na mě Mafia 3 nemá vůbec žádný jakoby vliv. Mně se to ani jako nechce prostě hrát. Třeba to bude pecka, ale já se na to nějak extrémně netěším, abych řekl pravdu. Tak, dlouho jsem nebyl v GTA, co se tady kurva změnilo? Nic, ovoce neplesnivý, pičo, venku pořád zevl. A lidi dělají venku bordel, to je mi jasný, no tak se jdeme pojít, co se tady děje, kurva. Ej, slyšíš, jde to? Co děláte za bordel takhle v noci, parchanti zasraný? GTA 1080 je jako dvakrát titán. Jo. Tak já počkám na nový titán. Řekl bych, že je tady nějaký hacker asi. Takže. Zavoláme si, vole, tohle, ať nám vrátí všechny auta, protože mám všechny dosekaný jak prase. Haló. Aha, tak to mám všechno. Tak to je pohoda. Pohodka. Jsem píča, teď jsem si něco vyměnil. Doufám, že tady nebudou žádný tlustoprdský báby. Každopádně jdeme se pár do garáže, doufám, že mám všechny fára. Doufám, že tady není žádný hacker, protože dámy a páni, já jsem vás všechny chtěl vzít na projížďku. Jen tak se prostě projet. Kurva. Oho, ahoj garážko, dlouho jsme se neviděli, bobíčko. Tak, máme tady tu mrtku, potom tady tu modlenou mrtku, růžovýho Peugeota, tam vozím své kámoše na takový akce, kde používají péra k mečování vzájemnému, vůbec jsem to nikdy nepochopil. Potom tady mám tady to Subaru, vole, pak tady mám tady to, nevím jak se to jmenuje, to jsem si koupil, když jsem se nudil na hajzlu. A pak jsem si koupil tady to, nevím jak se to jmenuje, a pak mám tady to, to mě půjčil Snoop Dogg, vole, že už to nechce. Takže bych si vzal asi tohle, nevím jak se to jmenuje, budem tomu říkat favorit a jedem do píče odtěl to. Taky vás vezmu trošku na vejlet, ne? Tak, uvidíme, doufám, že teda žádný hackři poblíž. Čisto. To letadlo je tady nějaký divný, Joši. Tak jako když se hra mi nabízí takovýhle koráb. Proč si nezaletět? Chce se z něj nějak kouří, doufám, že to je jenom vejfuk. Doufám, že to je jenom vejfuk, tak se odsaď kouří, kurva. Tak, zkontroluju situaci. Tady na tom monitoru, vole, se mě bude líp hrát GTAčko, dámy a páni, myslím, že počilujem. Tak, vemu vás, dámy a páni, za kámošem do vesnice, prodává tam takový hrozně dobrý houby. On dělá takový salát z hub, ty pičo. Stačí si dát dva a najednou jste prostě ve vesmíru a komunikujete s ufounama, je to hustý. Každopádně nejradši bych si vzal to auto sebou, ale nemůžu, ty vole. Jedem. Ty pičo, ty... Ej, chápete, prostě dívejte se, jak si bydlijou, ty vole. Tenisovej kurt, vily, ty vole. Prostě 10 tenisových kurtů tady, bazény, pičo, a my máme co v Česku. Jeden pochcanej rybník, vole, ještě s postiženou žábou, která tam, vole, ošustila 10 lidí, kousla tě do šulína, ten ti nabobtnal jak v Černobylu, chytl s, vole, škrabavku a seš pěkně v prdeli. Čus, Šingene, čus. Jo, Janíško, já jsem trošku ztratil směr teďka, tamhle potřebujem. Na tu horu, na ty jedné hoře, pičo, slyším nějaký bombardér, jochu. Na ty jedné hoře by měl být takový dalekohled, kde se můžeme podívat na celé město, dámy a pánové. Tvoje, začíná se z toho kouřit nějak víc, nebo mám halucinace, dámy a páni, kurva, do hajzlu. Če, kokot, mám v kufru nějakého Snoop Dogga, který tam dává jointa, alebo čo? Kokot, to tipni! Tipni to, já jdem na benzín, kokotko, že aby mě to dojebalo někde ve vzduchu. Čo si jak? Zajebem ti hudbu. Zesielit hudbu, zesielit, alebo ako sa to volá slovenský. To letadlo neletí vůbec. Dáme tomu kotel. Vrtulník má kufor, ty kokot, však tady ten má kufor. Však kde by som vozil zavazadla, kokot? Po kapsách, alebo čo?
Co si jebnutý, jasně, že mám kufur. Kokot 4x4 jebem, vrtulník mám 4x4. Ale jsem dáky dojebaný. Kokot tam dává bongo, alebo čo? Je valba, že když vlítne alert, tak dropnou FPS. A je, jestli donatil 30 korun, ty vole, bez toho subchatu jsem na AD taky zralej. Dej si pohodku, brácho, díky moc. Potřebuji vystoupit. Ale nějak v klidu. Tady na tu horu bych si nejradši pořídil nějakou motorku, takže jdeme dolů si pořídit motorku. Čím klesám? Eskem zkusím. Neklesá to. Ta hudba moc řve. Piči fix. No vy to vlastně neslyšíte moc, mám to nechat tak, jak to je? Sedu nějaký pomalý vystupování. Sorry bratu, dokur si to bongo, lebo ťa dojebem, OK? Tak, běž tamhle, seš piča, na silnicu běž. Potřebujem motorku, hochu, potřebujem nějak do místní vesnice pro motorku, tady nemaj. Čo ti jebe? Potřebujem motorku sehnat, dámy a páni. Pičo, mám docela padák, hochu. Ty, pičo, dívej se. Vem si, že svěříš život do takovýhleho papírovýho mrdu. To je docela promyšlený, ty vole. Akorát já bych ten padák protrh jak prase. Na mě by nějaký padák byl malej, hoši. Fakt, MC Lione, co říkala? Nevím, kam letím, jako. Jasný, tady najdu motorku, vole, možná když si ho postavím, pičo, tady tvoje z kmenu stromu, ty vole. To si děláš prdel. Hele, tamhle je silnica, musím doplachtit až tam, jsem línej tam jít pěšky. Zvedni ty nohy víc, ty vole, když sedíš jak na hajzlu. Pane bože. To je tak, když fety letí do piče, odtěl to. Jeli by odvoz? O kurva. What's up? Hledám motorku, kámo. Máme všecko, všecko máme. On to má nerozbitný, až mě paruka sto... Ej, kámo, sorry, to jsem nebyl já. Paruka mě z toho odlítla, ty kokot. Potřebuji mašinu. Hoši, vole. Sšt, slyším motorku. Aha, tak ne, tak to byl nějaký auto na elektřinu. Halo, potřebuji motorku. Pičo, je mi jedno, co budu mít. Motorku zdrám. Mám zničit to auto, prosím tě. Mám zkusit zničit to auto? Nepotřebuji zničit auto, když zničím tebe! Tomiku! Dík moc, chlape, vydrž! Potřebuji tady toho, stůj! Stůj, pičo! Ty krávo, zdrej! Teda zdrej, stůj! Čo, vylez, nebo ti poškodíme z PZ-ku, ty kundo! Potřebuji... Piče... Tady by někde měl být ten klan s těma motorkama. Hej! Tady nemůžete zaparkovat, horší! Pičo, jedou po mně policajti, když jsem nic neudělal. Hej, hned to přečtu Tomíku. Ty pičo, týpek jde po mně. Jej, promiň, já nechtěl. Tomík 94 donatil 99 korun. Zarec chlape. Zárek chlape, ať se daří. Celou dobu jsem přemýšlel, proč mi nejde poslat donate a zjistil jsem, že mám přečerpáno, tak musím druhou kartou. Tomíku chlape, moc děkuju za podporu. Jak se máš ty? Teď mě docela nasral tady ten týpek, ale jinak se mám docela dobře. Potřebuji sehnat motorku. Ej brácho, budeme v míru, OK? Seženem si oba motorky a pojedeme k tomu dalekohledu. Seš pro? Beru to jako ne. Ty pičo, ta srana.
Dobře, rozumím tvý odpovědi. Svině! Jestli chceš příměří, Fety, klidně, mně to jedno. Jsem pro příměří. Ale potřebujeme motorky, kámo. To je můj plán. Ej. Potřebujeme motorky. Já jsem možná mačkal káčko, proto jsi mě neslyšel, vole. Jsem zvyklý z Counter-Strikeů. Hele, beru auto, ale musíme sehnat, vole, mašiny a pak hledám takový ten dalekohled. Nasedni. Ty piče, co děláš? Co děláš? No, viděl jsem lajnu na zemi, tak víš jak. Viděl jsem lajnu na zemi. Tak skočil jsi jako, vole, hlavou, čelem po zemi. Jde po mě officer, kámo, jedu pro tebe. Pojď. Tady někde by měli mít, vole, motorky, vole, takový ty gengy zajebaný. Myslíš ty krosky? To je jedno, nějaký motorky potřebujem. Jaké pořádné Harley? Tady by mohli mít, v takovýhle vesnici, vole. Čtyřkolec, ber, piče. Ho sundám. Ok, dobrý. Sundej si ho sám. Dobrý, sundej si ho sám! Vem si ho, jdu si taky sehnat. Tam je jedna, to je ta malá, vem si ju. Tady ta motorka? Jo. No tak pojď. A víš, kde je ten dalekohled? Já vím, že na jedný hoře je dalekohled. No, to je na ten nejvyšší. Tak jedem. Bo chceš taky motorku sehnat? Ne, dobré, já tě doženu. Možná. Možná ne. Pojď sehnat, kámo. Nebo objednám. Tak já sedu k tobě. No jasný, to je nápad, jak piča, pojď. Nebo já tě nevysekám. Kurva. No, vidím, no. Dobrý. V pohodě, já mám dobrou pojistku. Hele, já chci řídit. Dobré. Pojď. Nesmějte se. Takže na kterou jedem? Já ti tam dám GPSku. To trošku dálka, no. Nebo já to v obědu, na klid. Zapalem si? Já jsem chtěl přeskočit tu vodu, kámo. Ten jsi ty vole vytývala domů. Do piči. To nepoletí. Ale já jsem chtěl přeskočit tady s kokánkem. Píči fix. Víš co, jedem něčím jiným. Nechceš helinu? Hele, já jsem objednám něco klidně. Já mám nejíc peněz. Co jsi udělal, ty vole? Neznám tě, kámo, nevím, kdo seš, zdrám do piče, odtěl to. Tady do té trubky, vlez tam. Feťoure, vlez tam do té trubky. Po mně nejdou, po tobě jdou ty trnico. No po mně nejdou, to jdou potom Šurinovi tam. No tak na něj serem. No jasné. Piče, kvý tajný haluze. Hele, nakoupím tu mašinu.
to jdi do piči, nejdu na kole. O. To je nuda. To by šlo Nagasaki Carbon. Order. A jak mě to sem doveze? Tak. Hoši. Teďka zavolám. Jsem objednal, počkej, musím si ho objednat teprve. Teď jsem si ho koupil. Počkej. Teď nevím, co jsem udělal. Během to auto, ne? Zatím. Ale já jsem si sem někam objednal něco, kurva. To je jak s pizzou, pičo. Objednáš si to a přijde to až studený, vole. Beru si tady to, opla. Ten magor v tom letadle není normální. Jdi na ten bod, co jsem ti tam dal. Tím dám jeho. Co to je? Kámo, ten... To je piča! Co to je, debil? What? What the fuck? Můj mozek not working, vole! Já vím, že tady machurej s první třídou, píčo! Jeď. Tve, dávám tomu na trojku, čtyřku, kotel trošičku. Pičo, nebo já mu uhnu. Starec Kundibádi, dobrý večer dámy a pánové, jasný no. Seru na silnicu. Jsem offroad. No, tak nic. Subchat, prosím. Oho, tak to byl úplně precizní skok. Ej, sorry brácho, že tady jedem v takovýhle plechovce. Pičo, kámo, letím tady tím válem. Vem si svý letadlo, letíme na tu horu. Dobré. Tak to jo, to má dvě vrtule, aby to uneslo mou tlustou prdel. Dámy a páni, vítejte na palubě letu číslo 8992, to je přesná váha našeho letounu. Tamhle týpek padá jako piča, protože mu to hoří. Každopádně připoutejte se, pokud vám je pás, pokud ne, jste tlustý bazaranti a měli byste zubnout. Bude se podávat tříchodové menu, první chod hamburger, druhý chod hamburger, třetí chod hamburger s párkem v rohlíku. Jako desert se můžete poškrabat na kulích. Dále letíme. Trošku je to náhle dozadu, protože naše spolucestovatelka, která se jmenuje Alena, kadí na záchodě a je tlustá jako prase. Tak, jdem. Teda ono to stojí na místě, to letadlo, takže já se nahnu a letím. Ty pičo, hustě letím. Hustě letíme. Mohli by udělat v GTAčku druhou mapu, ty vole. Už tam bude moší. Luxusní view, co říkáte na ten výhled? Krásný, Fatty Family. Do vás takhle veme jen tak prostě na vejlet, vole. To je pohodička, ne? Co je? Nějak neletí, ty vole?
To jo, Ludovíte, jsi blázen. Nějaké zakusky? Co říkal? Vydrž a jesi, vydrž. Přistanu jak největší pán, čekuj. Kurva, stůj. Dobrý, v pohodě, dal jsem to, upadla mi vrtula, ale dal jsem to, v klidu. Živej. A je, jestli donatil 30 Kč, gratuluju kidu Momák 03 a Psycho Oak, kde byli tě, jinak go fety. A je, jestli díky za donate, brácho, díky moc. Tak. A kde je ten dalekohled, kámo? Amle. Kde je ten dalekohled, kurva? Tu je. Hustý. Blíží se sem někdo? No, jeden typek tady. Tam nemůžem slítnout dolů padákem, myslím. To jo, bude, měl by tam být. To bude jízda jak piče. A tak ty bys měl, to bys měl mít z toho vrtulníku ještě. No, teď já mám. Ježišmarja. Kurva. Tak pojď se, máš taky padák? Jo, mám, všecko mám. Pome. A skočíme až na špičce, vole. Jo, tak pojď. Kurva, jak jsi tam vylezl do piče? To jsem musí dobej, nebo dí, no, je tady kote, to je dí. Pome. A mě nespadní. Ale na tři, jo? Jinak seš piča. Musí to být efektní. No, dobré, dobré. Tady dál nejdu, kámo. OK. Počkej, musíš jít vedle mě, takhle neskočíš. No, takhle spadnu spíš. Tak bacha, zovu. Tak zkusíme jít na tu tyč tady. Ty vole, no. Pojď, už jdu zpátky. To se stane jenom tlustým, pojď úplně. Mám to v poho. Tak mi to taky nevyšlo, no. No. Ezio Auditore, donatil 30 korun, čau Svetej, co Mass Effect bude, dal bych chlape, dal bych. Ale nespěchám, je pátek, takže jako čím díl vydržím, tím pohodka. Ochu, nemůžu ten kop, pičo, slyším letadlo, kámo. To je nějaký Airbus, kurva. To je nějaká teleportační piča, už jsem ho viděl jednou, kámo. Ej, skočíme někde normálně ze skály, hochu, tohle je, nemá smysl, jako. Ze skály, tady není taká šikma. Na to, na střechu by to chtělo, hochu. Tady toho válu. Počkej, jdem si pro parák, bo já nemám parák. Já mám, já jsem ho neotevřel, že jo. No, já jsem otevřel a pak jsem zemřel, ne. Hele, turisti. Co jí děláš? Vyfotil jsi selfie! Parák. Foť selfie! Slyšíš? Zdarec pupkinci, vyfoť si selfie. Ludovíte, já nevím asi, jestli to chcou už zase. Uch.
Jo. A Boris napsal do chatu, ups, moucho, to nevím, chlape. Ale je to možný, chlape, díky za zájem. Slyším. Tak jste vy čo vylíhli z divokých vajec tady, hoši. Pičo. Nic, jdu přelíst tady tu tyč na tu střechu. Bude to docela challenge, ale dám to. Tak to jsem nečekal. No, tak teď už neodletíme. Kámo, jsem nahoře, pojď. Já už jdu. Jo, tady to půjde jak piča. Dobrou chuť, no, Michaliusi. Stej. Tady. No, to by mělo jít. Tady to půjde. Ale musíš otevřít parák. Tak jdem. Jste ready, Korbiš, jdeš taky nebo co? Máš padák, pičo? Kdo si nemá, tak prostě bude platit, no. Tak jdem, jsi ready? Pojď blíž. Jasné. Tak jdem, 3, 2, 1, pojď. Čus. Takhle no. Ej, sorry brácho, mě se neotevřel. Jo, ta pistol taky střílela sama, že jo? Sorry! Já jsem tak nemyslel. Ezio Auditore XD donate 10 Kč, jinak mám předobědaný Overwatch, doufám, že se tam někdy potkáme. Určitě brácho, díky moc za podporu. Ne, ne. Dobrý. Sakra. Potřebuji letadlo, hoši. Ej, Mír. Letím do piče, odtěl to, pojď. Bacha, nastoupil k náma bazerant, nevím, jestli mu můžem věřit. Co to je? Co to je za zvuky? Fety, jak jsi vysoký? 184 cm? Nebo tak nějak? Tamhle je město, na to serem. Kdo mi šáhl na rádio? Parchanti zasraný, ty vole. Klesáme, ale dobrý, já to stíhám. Já se tady na něco dívám. Dobrý. Dobrý, Fety Family! Tak, plán je následující. Plán je následující. Čuzači! On tam furt sedí. On tam furt sedí! Ej, brácho! To je krásný město, dámy a pánové.
Tady ta třeba, dívej, to je úplně view. To je píča! Teď jsem se díval na západ slunce! Zdravím, dobrý den. Čau babi, máš docela cecky, musí šáhnout. Ježišmarja, ty zakopneš, jenom se tě dotknu! Proč ho Mařka mě jde naházet? Co to dělá? To nic nedělá. Hello. Oh. Bude večer, hoši, pojedem na prostitutky. OK. Potřebuji valit business místní. A ufony. Potřebujeme najít ufony, bez tak tady je UFO. Hochu. To je atmoška. To je atmoška. O, čtyřkolka. Čtyřkolka, zarec. Čekaj na mě. Bacha, hochu, dělej. No seď. Cože? Ty pič. Pičo. Ty strač! Kurva! To byla moje čtyřkolka, ty bazno! Vlastně, ještě ti vystřelím rachejtlu do píče s tím. Hele, čtyřkolka. Kurva, tady žijou jenom na čtyřkolkách. Nenadávám. Jedu do píče. Kámo, ta čtyřkolka je totiž jenom pro jednoho. Jsem na to přišel. Pičo, ale ta sviští, hoši. Ty pičo! Tak to je nebezpečný, kurva! Zase Star Wars, jste běhli všichni na tlusto prda, to je fakt prdeli. Dávat přednost zprava? To není normální, vole. Lidi, naučte se řídit, kurva. Do prdele. O, benzínka. Dobře, příště půjdu o něco dál. Kurva. Nejel zleva. Ježíši maty, prej, on jel zleva. On jel zleva, jako já jsem jel takhle, on jel zleva, ale z jeho pohledu já jsem jel zprava, ty jítrnico. Tatarák v mikrovlnce, lufík? No tak to se šítrnica docela. Tatarák je celkově tepelně neupravený pokrm. Takže bys, vole, to trošku nedovychytala. Hoši, vole. Beru si tady ten randál. A jedu do piče. Doufám, že to má sílu to auto. Zatím to zní dost o piči. On byl na hlavní, no to já vím, že byl na hlavní. Co se to tady rozsvícuje? Čo ti jebe? Tak nic, myslel jsem, že vzletím taky. Jak E.T., vole. Tak je po piči. Co jsem dneska dělal? Ani nic extra. Potřebuji motorku. Tady bychom mohli najít. V takovýchhle vesnicích amerických. Mayway mašiny. Jo.
Píčo, už jsem ho chtěl zastřelit. Ovšem je to náš... Ej, bacha, bacha, jde pro tebe, týpek. Jdu si pro tebe, Fobo, za zradu. Nějaký lion jde po tobě, kámo. Zdrej, vole! Jdou po nás, píčo, všichni. Potřebuji motorku a můžu jít do píče. Pro vždycky já najdu takovýhle skurvený auto, starý, pošukaj. Neseš jenom motorku, prostě. Dream, I need a dream, come true, please. Give me fucking mašinu! Ty pičo. Vím, že tady lítají podvozky, nadvozky, vole, předvozky. Dovozky, povozky. Cecky. Tady nic není. A nic není. Vemem nějakou mašinu. Víte, co mě úplně leze na nervy v GTAčku? Přesně tohle. Zasraný, vole, ty. Jak se řekne, tut, prostě tomu troubení. Klaxon! Beru si tady toho, vole, SUVčko americký, jedu do piče. Cože? Cože? Proč po mně střílí? Potřebuji se dostat na tu silnici, plán je následující. Udělat hopí. Jo. Skoro. No problem, my friend. Skoro, I skoro did it cheat. Jsi poser. Lol, Marek, to nevím, brácho, vypadá to, že tlustoprcký báby nás dneska tady nepoctějí svým tlustoprckým příchodem. Ty seš pičus taky. Dívej se, kde je přechod! Oh, vlak. Kurva, vlak! Kurva! Za jak dlouho pojede další? Počkám si na něj, hochu. Pojedu vlakem do piče. Čekám tady na vlak. Hoši, čekám na vlak, vole. To auto musíte nějak naložit na vlak, hned jak pojede. S tím autem musíme jít do města. Takže jak pojede vlak, musíš naskočit na vlak nějak, prostě musíš to nějak dát. A teď mám 3 hvězdy, kvůli tomu jsem si k vám sedl. Ty vole, že se na vás nevyseru. No teď jedeš za ním. Teď jedeme za ním, no, jakoby, ne naproti. No to je jedno, jeď tudy. Třeba ho doženem. To asi ne, ale zkus to. Čekuji, jak se netrefí na ten most. Ty pičo. Myšáčku, zarec! Jeď, jeď, co je? Co je? King CZ 20 Kč, hafe, ty pamatuješ si mě z GTA, jasný Kingu, zarec, chlape! Díky za donate, brácho! Jeď, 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 jeď! What? Tak tady se zastavovat nebudu. Tak ten vlak jsme nedohnali vůbec, jako. Proč jdou po nás poulís, jako? Jenom protože jedeme v nějakým vojenským autu do piči. Vyšší vole, co byste dělali za zády, mejma hochu? Tady jsme na nádraží, docela opičí, jdou po nás poulís. Tady zkus mačkat na háčko. Nic to nedělá. Ten čo
je v tom prometu. Hele. On zemřel, ne? Když je fakt vedro, nedělají se ti ze sádla škvarky. Matej, tak to je hodně ubohej vtip, brácho. To je hodně bídnej vtip. Oži, vystupuju, jdu si sehnat auto. On zastaví, já skočím. Ty seš, víš čo? Jsem vyskočil jako ryba. Piče, to se zrovna hodilo. Do piče! A dobrý, nejdou po mně poulís. Takže jsem odtajněnej, tamhle po týpkách jde poulís a já jsem tady v klídečku. Já jsem tady v klídečíčku, boží.